Pane sadle? Já se učím taky, ale já nevím, jestli ty barvy na tom. Můj pane sadle. Vždy. Ne. Tobě? Já to. Ve škole, já si hovořila, aby to škola. Ale ta naše škola, víš, kolik malé? 82. Počkej, základka v Hroníku, jo? No, dívej. Gabi. Když si sednu zpátky. Pojď, podívej. Filipku, podaš mi? Sedni si tam ještě. Nejdříve budeš sedět a kreslit, potom budeš fotit. Krásně sedíš teď s paní Nikol. Krásně. Podívej, ty velký tady. Vidíš to?